jsem v branži začínal, tak to byla jízda. Já ani nevěděl, kdy kamera běží. Byl to takový velký mejdan. Velká, úžasně nadržená rodina, kde každý s každou. Já žil z Loli, Dolly, Gladys a v ohnivým kotli ze Suzy, Lucy a Heather. A všechny holky se pak potkali na kávě. A v útoku pornosaura ani nebude. Fakt, to byly časy. Říkali mi kovboji. Kovboj taskol a já tasil a kropil jsem to od boku. Čas ale nezastavíš. Ne, že bych nemohl, ale po všech těch zážitcích, prožitích a rozkoších to už fakt jenom tak nefunguje. Colt už holt není co bejval, ale hlavu vzhůru. Co hlavu? Colt vzhůru. Naštěstí jsou řešení, jak zůstat stále pořádným tropičem. Chcete, aby váš Colt měl pořád hodně sil? Podívejte se na problémy s erekcí.com a dokažte, že jste muž plný sil.